Běžně patří toto sichravé období, tedy začátek října na Univerzitě Hradec Králové týdnu knihoven. Do něj se zapojujeme právě i my s naší univerzitou, a to prostřednictvím Univerzitní knihovny. Ta totiž jako tradičně připravuje knižní veletrh. Ten každoročně navštíví stovky lidí, desítky vystavovatelů a nakladatelů, ale zejména vás, milovníků české, ale i zahraniční literatury. Většinou odsud, tedy z univerzitní auly, vám prostřednictvím knižního veletrhu každoročně nabízíme zajímavé hosty, možnost přednášky, besedy a diskuze s nimi. Ti pak s vámi, tady v univerzitní aule, sdílejí svoje autorské a literární zkušenosti. Jak ale víte, letošní ročník se bohužel nemůže uskutečnit, a to z důvodu pandemie koronaviru. Právě proto vám nabízíme jako takovou malou náhradu alespoň tento krátký dokument, kterým vám představíme letošní hosty, kteří už přijali pozvání na knižní veletrh pro rok 2020. Pojďte se společně se mnou na ně podívat. Tématem letošního ročníku knižního veletrhu je detektivka, detektivní žánr. Ten na Univerzitě Hradec Králové otevírá autorka a spisovatelka Marie Macková. Ta mimo jiné působí jako odbornice, historička a docentka na Fakultě filozofické Univerzity Pardubice. Paní docentkovi, akademicky působíte na Univerzitě Pardubice. Přibližte nám prosím, v jaké oblasti? Já jsem se habilitovala na dějinách státní tabákové režie, což jsou v podstatě dějiny zprávy. Tedy striktně řečeno je to jedna z pomocných věd historických, protože jsem byla 20 let archivářem a stále se k tomu hlásím. To je věc, kterou asi ze života nelze odpárat. Jak se historička dostane k tvorbě detektivního románu? Kdy jste vlastně začala psát? Tak jako čtenářku mě detektivky lákají asi taky už od toho gymnázia. To je dlouhodobá čtenářská láska. No a jako autorku to přišlo podstatně později, kdy jsem měla za sebou několik odborných opusů toho většího rozsahu, nejenom odborné statě. A najednou to člověka začne tak pokoušet, jestli by uměl napsat i něco jiného než čistě odborný text, který vás svým způsobem vede do určitých mantinelů. Takže jsem to zkusila, ta volba detektivního žánru byla asi logickou volbou, právě protože jsem čtenářka detektivek. Vašimi příběhy provádí čtenáře detektiv Plíšek. Kde se vzala inspirace k jeho vytvoření? Nebo je to postava s reálnými základy? Nemá reálné základy. To je můj velký detektiv. A velkého detektiva si musíte vymyslet. Ten nikdy nežil. Nikdy žádný velký detektiv nežil. Čili já jsem si vytvořila svého velkého detektiva, který je komisařem finanční stráže. No a to souvisí s tím, finanční stráž je součástí finanční správy Habsburské monarchie. Já jsem o finanční stráži napsala odbornou monografii z doby Habsburské monarchie, a pak už byl jenom kruček k tomu, abych vlastně to prostředí, které jsem díky tomu měla šanci velmi podrobně poznat, tak abych ho překlopila do té beletrie, nebo se o to alespoň pokusila. Paralelní historie. Koncept, se kterým pracujete. Můžete ho divákům a vlastně i čtenářům přiblížit? Co to znamená? Noční můru. Ale v zásadě je to asi to, že v podstatě já jsem zvyklá se na historii dívat tím odborným pohledem. Čili tam něco najdu, něco to nějakým způsobem to analyzuju, zkomparuju a tak dále, něco z toho vytvořím. A v okamžiku, kdy se pohybuju na poli beletrie, tak mám šanci, nebo hodí se, abych používala určitou autorskou licenci. Čili já si v podstatě některé věci vymýšlím. Já si je vymýšlím třeba v souladu s dobovým stylem uvažování a podobně. Ale přesto vyprávím něco, co se fakticky nestalo. A pokud tu historii zredukujeme na příběh, což je to asi nejzajímavější, nebo možná pro laickou veřejnost nejzajímavější z historie, tak já vlastně vyprávím příběh, který nebyl, na rozdíl od té odborné tvorby. Čili já vlastně vytvářím paralelní historii, která navíc má tu nebezpečnou vlastnost, protože je vyprávěna v rámci nějakého kriminálního detektivního příběhu. Tak ona se divákům zdá přístupnější, velmi snadno si ji zapamatují.
Ale ono se to ve skutečnosti nestalo. Byť já se snažím, našlapuju velmi opatrně a snažím se, abych zůstala v reáliích, abych své postavy nutila uvažovat odpovídajícím způsobem k té době 19. století, budeme-li konkrétní, o které píšu. Ale přesto je to něco, co se vlastně nestalo. Čili Eduard Plíšek mohl žít, ale fakticky nikdy nebyl. Proto já třeba nikdy nepůjdu do toho, abych svůj literární beletristický příběh zasadila do prostředí lidí obecně známých, vladařského domu, významných politiků, nebo jak se říká, těch výtečníků 19. století. To neudělám, protože to jsou osudy velmi dobře zdokumentované. Ale u těch lidiček, kteří šlapali prach a bláto někde na břehu řeky, tam si to troufnu, protože někdo takový se mezi nimi třeba mohl vyskytnout. Ale v podstatě vytvářím paralelní historii. Nejenom já, všichni, kdo píšeme žánr historické prozy jakéhokoliv typu. Navíc tedy mojí dobou je 19. století. To už je doba, o které toho relativně mnoho víme. A zároveň je to doba, ve které jsme uvázli. V nás je pořád 19. století. Zůstali jsme v 19. století? Mentálně, nebo jak to myslíte? Tak jak to říkám, ne mentálně. Jsou v nás stereotypy, které možná už ani nevnímáme, ale které mají kořeny v 19. století. Veškerý nacionalismus, který nás trápí, má kořeny v 19. století. Ten s prominutím vymyslelo a sformovalo 19. století. Ono se k němu chovalo saloním způsobem. To, že to zhrublo, to je záležitost až století 20., ale jsou to pořád stejné ideje. Ten vypjatý nacionalismus, to, co potom šlo opravdu v té půlce 20. století, až do těch strašně tvrdých forem, tak to v nějaké té saloní myšlence je všecko z 19. století. To neznamená, že bychom někde uvízli. Jenom prostě rozvíjíme ty myšlenky, které tady pro nás vynalezlo 19. století. A co Marie Macková plánuje nyní? Bude mít komisař Plíšek další pokračování? Já myslím, že tetralogie vyšetřovateli Plíškovi stačí. Nicméně mě to asi nedá, takže něco promýšlím, ale nechte se překvapit. A my v rámci knižního veletrhu pokračujeme povídáním nejen o českých a zahraničních detektivkách s odborníkem z Ústavu pro českou literaturu Akademie věd České republiky, básníkem, literárním kritikem, publicistou a historikem Michalem Jarešem. Vy jste na Filozofické fakultě Univerzity Palackého obhájil svou disertaci. Prozraďte nám prosím, na jaké téma. Moje disertační práce se odvíjela mnoho let. Moji kolegové si z toho dělali legraci, protože původně jsem psal o literatuře za válečného exilu, za českého válečného exilu. Tu jsem nedopsal a pak jsem se rozhodl, že to zkusím ještě jednou a začal jsem psát o začátcích české detektivky a o hrdinovi Leonu Cliftonovi, o kterém jsem napsal zhruba 700 stran velkou práci, která by příští rok snad měla vyjít v nakladatelství Akademia. Takže vlastně o detektivce. Tak pojďme společně přiblížit osobu Leona Cliftona. Je náš první seriálový hrdina. Je to detektiv, který žije v Chicagu, nebo nejdřív žije v New Yorku, ale jeho případy jsou zejména z Chicaga. Vycházely jeho příhody mezi lety 1906 až 1911. A vyšlo celkem skoro 280 pokračování. Příběhy Leona Cliftona byly velmi populární. Hovoří se o tom, že jednoho svazku se vydalo kolem 10 000 kusů a že když se přivezla krabice na jakýkoliv jarmark, tak se tam o to strhla rvačka mezi ševci, mezi děvečkami a tak různě, které se to pak vzájemně půjčovaly. Před sebou máte dějiny české detektivky, vaše dílo napsané s kolegou Pavlem Mandisem. Jak došlo k tomuto spojení a tak rozsáhlému tvůrčímu počinu? Došlo k tomu
Tak nějak, že jsme kolem sebe s Pavlem dlouho chodili a věděli jsme o tom, že máme rádi detektivky. Já jsem před časem udělal jen tak, a díky vlastně nakladatelství Euromedia, jsem udělal takové malé kompendium z raných českých detektivek. Byly to zhruba 10 povídek z let asi 1870 až 1920. A tak jsme si nějak jako s Pavlem říkali, že bychom mohli něco k té detektivce udělat, a vždycky jsme tak jako si říkali, že někdy až bude víc času. A pak jsme zjistili, že když se budeme říkat pořád tohle, že někdy bude víc času, tak to nebude nikdy. Takže Pavel inicioval schůzku s našimi kamarády v nakladatelství Paseka a nějak jsme se domluvili, že napíšeme 250 stránkovou knihu jen tak jako o českých detektivkách. My jsme to začali psát zhruba po 340 stránách, jsme viděli, že to asi nebude mít 250 stránek. Pak to má těch 480 tištěných, takže je to trošku delší. A zároveň jsme věděli, že kdyby na nás nakladatelství netlačilo a nechtělo to vydat, tak to píšeme ještě dnes. A dějiny české detektivky mají zhruba 2000 stran a pořád ještě není konec, protože ono tu detektivku pak objevíte vlastně všude. A pojmenovat a popsat to, co se tady děje, můžete buď na 40 stránkách, anebo opravdu na 3000. Takže myslím, že tohle je takový kompromis toho, že šťastná ruka nakladatele, my dva jsme se snažili tak nějak si nepřekážet a na začátku jsme si řekli, kdo co bude psát, a myslím, že se to snad i nějakým způsobem povedlo. To záleží pak na čtenářích a na lidech, kteří mají o detektivku zájem. My jsme se snažili co nejvíc. Budou mít dějiny české detektivky pokračování? Chystáte pokračovat v této badatelské činnosti o české detektivce? Tady je možná trochu problém, že toho vychází příliš mnoho a stíhat to všechno číst je obtížné. A i když se člověk snaží, tak den má jenom 24 hodin. Zároveň v současné době vzniká takový velký mix nejrůznějších žánrů, takže jako čistou detektivku najdete méně než nejrůznější thrillery, než nejrůznější jako mix třeba hororu a kriminálního žánru a podobně. Ale určitě by to stálo za to. Zároveň psát historickou práci o současnosti je troufalé. A je to i trošku ošemetné, protože si začnete všímat jednoho fenoménu a uteče vám trošku ten jiný, takže myslím, že by měl být odstup minimálně třeba 20 let, aby jsme byli schopni už pochopit, co se v té době dělo, co jsme v té době vyzdvihovali a co jsme naopak trošku dávali stranou, aby jsme viděli, že si ty hranice trošku setřely a třeba z toho vylezlo něco třetího, co jsme vůbec neviděli předtím. Takže nechat tomu trošku čas, ale mít pořád chuť vlastně detektivku číst. Vy působíte na Akademii věd České republiky, konkrétně na Ústavu pro českou literaturu. Co se na poli české literatury teď vyplatí číst? No, to je těžké, protože já jsem se v poslední době věnoval hodně literatuře protektorátu, takže tam jsem se začetl do řady velmi zajímavých, ale velmi obskurních románů pro ženy, které mají detektivní zápletku. A řada z nich je fascinující. Třeba v roce 1940 ve Večerech pod lampou vychází román mně neznámé autorky, který se odehrává na lyžích, ale zároveň tam jsou pašeráci kokainu, což je jako fascinující. Ale to nevím, jestli by zrovna současného čtenáře zajímalo. Mně se třeba líbí z těch současných autorů tvorba Michala Sýkory. Není vůbec nezajímavá tvorba autorek jako Michaely Klavisové nebo tady třeba paní kolegyně Marie Mackové. Už trilogie vlastně o komisaři Plíškovi. A vedle toho je fascinující práce Štěpána Kopřivy a jeho zatím dva romány o bezejmenném detektivovi, což je taky zajímavé, že vlastně vůbec nevíte, jak se vypravěč jmenuje, protože ho nikdy nikdo neosloví jménem. Taková velká hra autorova. Zároveň u Kopřivy je to na pomezí
takového jako zvláštního brutálního spleteru a detektivky z českého prostředí, kde jsou skorumpováni úplně všichni. A je to fascinující, nějak to vypovídá o současné době a zároveň je v tom jako hodně černý humor, který mě vlastně baví.